Andro, tak nakonec remíza na Baníku 2-2, jak zápas hodnotíš? Tak špatně hodnotím, my jsme ten zápas měli vlastně na konci ve svých rukou, vedli jsme 2-1 a hloupě jsme inkasovali 96. ze standardky, takže je to jasně negativní pro nás. My jsme se měli pro 3 body, chtěli jsme to urvat, zvládnout, ale dneska jsme prostě nehráli zkušený mužstvo, dneska my přišli, jsme nehráli vůbec o titul, bylo to takový prostě nemastný, neslaný, nikdo si nevážil šance nastoupit, takže v tomhle to bylo takový špatný, ale na druhou stranu jsme na tom hřišti všichni a prostě měli jsme to líp organizovat a prostě poprat se víc soubojů v tom vápně. Usnadnili jsme jim to a oni toho využili a bohužel odvážíme si jenom bod. Ve druhé půli obrovské držení míče, obrovský tlak, ale bez nějakých závarů ve vápně nebo bez šancí, co tomu chybělo? Byla to tak dobrá disciplinovaná obrana Baníku, nebo jsme si nedokázali tam najít místo? Tak všichni vědí, že v Ostravě je to těžký, oni hrajou zádu organizovaně, jsou vysoký hráči, že balonama do soubuk se nedá dostat, takže musíme za ně, ale oni dneska byli zalezí, takže moc prostoru tam nebylo. Pak samozřejmě nám pomohlo, když nastoupil Maso s Teclíkem, že to oživili, ale furt jsme to nebyli my. Samozřejmě ten zápas byl těžký, o to víc mě mrzí, když tady vedeme vlastně 90. minutě 2-1 a necháme si to proklouznout mezi prstama. Ta jejich výška se dneska ukázala asi i při těch dvou standardkách, co se tam stalo špatně, protože nebyli jste zvyklí na to vlastně čelit šancím po standardkách nebo vůbec gólům. Tak já si nemýlím, tak jsme snad dostali za tu dobu, co jsem tady, tak jsme dostali snad první gol takhle z rohu po hlavě, takže o to víc mě to mrzí, že v tom zápase byly zrovna dva, ale tak samozřejmě dneska všichni věděli, že Vejšková převaha hrála pro Ostravu, v tom jsme věděli, jaká je jejich síla, ale přijde mi, že tohle jsme hloupě řešili, víme, kde je jejich síla a neubráníme to, takže jsme to takový mrzutý, ale musíme se soustředit na další zápas a to musíme zvládnout. Ten náskok se trošku zase stenčil, teď je to 6 bodů, nicméně asi by bylo špatně dávat hlavy dolů. Určitě tak, my nemáme důvod dávat hlavy dolů, furt máme velký náskok, myslím, že jsme ka všem ukázali, že fotbal furt umíme hrát, hrajeme dobře, ale bohužel dneska ty body jsme neuročili ani z Plzní, takže věřím tomu, že i ze Zlínu to zase nakopneme na vítěznou vlnu a ty body budeme sbírat.